Velikonoční výstava muzejního spolku z Lužic je neodmyslitelnou součástí místního kulturního kalendáře. Pořadatelé každoročně vymýšlí nové téma, aby zaujali své návštěvníky. Letos si tak na starém kvartíru můžete prohlédnout sbírku rádiových přístrojů. My jsme chtěli vždycky, aby každá výstava byla jiná. Minule to bylo trošku věnováno ženám, protože to byly krajky, tak teď dostali slovo muži a ještě rádio máte v každé domácnosti. Navíc my máme na kvartíru víc jak 20 rádií a tady můžete vidět 40, protože další výstava se bude týkat historie, takže chceme to trošičku, aby to bylo i pestřejší. Jsou tady rádia, řekla bych asi z první republiky a potom vzniku Československa, Československé socialistické republiky. Je to tady řada transistorů. No a to nejstarší rádio je právě za mnou. To vyrobila firma Telefunken, takže to je asi to nejzácnější, si myslím, co tady máme. Kromě výstavy rádií můžete vidět minigalerii výstavu Pavla Hájka a Marcely Hájkové Jarní rozjímání. Hned vedle se nás ten pokoj vrátí vlastně do prvorepublikové atmosféry. No a samozřejmě máme už i trošku velikonoční výzdobu, takže už se přibližujeme k těm Velikonocům. Do prvorepublikové nálady vtáhla hosty vernisáže svým zpěvem paní Havránková. Po jejím vystoupení si návštěvníci mohli prohlédnout mimo jiné také fotografie Pavla Hájka. S větším zájmem fotím teprve 2 až 3 roky a vlastně jsem se k tomu vrátil a věnoval jsem se tomu jako víc času až ty 3 roky. Koupil jsem si lepší fotoaparát, zrcadlovku a bavilo mě to vždycky, ale teď jsem se tomu začal věnovat víc. Já v tom vidím to, že člověk, když fotí, tak hledá krásu a ta fotka ho k tomu vlastně přivádí k té kráse. A to, co je tady na té výstavě, tak jsou to vybrané fotografie z přírody, květiny a věci, vlastně, ze kterých čiší krása přírody. Takže o to tady šlo, jako v podstatě. To znamená, že příroda je vaše největší inspirace, nebo fotíte i něco jiného? Nejvíc krajinu, přírodu, jo. Toho je nejvíc, těchto fotek, ano. A je tohle vaše první výstava, nebo už jste někde vystavoval? Je to první výstava, dali jsme to tak, jako že když ty fotky máme, tak ukážeme, co jsme vyrobili. Fotíme je s partnerkou, s Marcelkou, takže tak soutěžíme mezi sebou, aby to bylo zajímavější.